Tak, dobrý den, my vás zdravíme opět tentokrát z naší simulátorovny, protože nahoře se zrovna maluje. Vítáme vás u druhého kola našich otázek a odpovědí, protože nám dorazily ještě nějaké dotazy týkající se golfové výbavy, tak jsme tady dneska, aby jsme vám na ně ještě doodpověděli. Tak, dobrý den, venku mrzne až praští, ale my si tady simulujeme za zády trošku golfové prostředí a jsme moc rádi, že přicházejí další dotazy, takže můžeme odpovídat dále, co vás zajímá. Takže tentokrát se budeme věnovat otázce, jak často byste doporučili výměnu wedgí, případně podle čeho poznat, že je čas výměny. Rekreační hráč, handicap 10. No, já bych řekl, že večky by se měly měnit zhruba tak stejně jako celý zbytek holí, i když je fakt, že já večky měním častějíc než všechno ostatní, protože v mém případě jsou to naprosto nejpoužívanější hole, protože to jsou prostě hole na rány okolo greenu a kdy je vyměnit, poznáme především podle toho, že drážky už neplní tu funkci, jakou by měly, že prostě už jsou ohraný. A jestli jste někdo četl můj příspěvek o tom, co jsme postavili na Facebook, kde jsem psal o tom, jakou funkci mají drážky na holi, tak to je jeden z těch důvodů, že v okamžiku, kdy ty drážky přestanou být tolik ostrý, tak za prvý nebudou odvádět tu trávu, která je v tom kontaktu mezi míčem a tou holí, to znamená, nebudete mít čistý kontakt a zároveň ten míček potom dostane méně spinu. Ale já večky měním, řekněme, co 3 roky. To za prvý. Za druhý, my jsme rádi, že přišel tenhle ten dotaz, protože veček jsme se chtěli dotknout už v tom minulém videu. Ano. Protože mně přijde, že to je jedna z často opomíjených věcí, že především v setu začátečníků často vidím, že tam dokonce žádnou wedgeku nemají. Že vlastně mají špatným způsobem sestavený ten back, že tam mají moc holí na dlouhý rány, že tam je třeba driver, trojka dřevo, pětka dřevo, hybrid a nějaký dlouhý železo, což jsou v podstatě 4 nebo 5 holí, který v podstatě plnějí tu stejnou funkci. A jediný rozdíl mezi nimi je, že jednou holí dám o 5 metrů delší ráno než druhou. Čili večky za mě jedna z úplně nejdůležitějších věcí, protože to je na hru okolo greenu a okolo toho greenu je hrozně moc různých situací, které se tam můžou vyskytnout. A je potřeba mít ty hole tak, aby mi to pokrylo všechny možné situace. V ideálním případě, když si vybíráte večku, nebo když si vybíráte večky, já konkrétně mám ve svém begu 4 večky. A určitě Callaway bude mít nějaký konfigurátor wedgí, když si zajdete na jejich internetové stránky, tak tam určitě něco podobného bude a tam se vás většinou zeptají, kolik stupňů má vaše 9 železo. A podle toho vám řeknou, kolik stupňů by měla mít vaše pitching wedge. V mém případě je to 46 stupňů, čili já třeba v begu vůbec nemám pitching wedgeku, já tam mám prostě wedgeku, která má 46 stupňů a pak to mám po 4 stupních odstupňovaný až do 58. 46, 50, 54, 58. A každou tu hůl mám uspůsobenou k tomu, co s ní chci dělat. Čili 640 mám na to, že s ní budu hrát rány v okolo 120 metrů a většinou full swing. 50 zhruba to stejný, s tím, že kratší vzdálenost a i to budu používat na nějakou jako delší přihrávku s doběhem, nějaký pitch nebo něco podobného. Pak mám 54, která je přímo na hru okolo greenu, klasický chip a nějakou hru z vysoké trávy a 58 na hru z bankru. A ty hole mám rozdělený podle toho, za prvý, jaký je můj způsob trefování balónu. Já když hraju, tak já mám v podstatě velmi hluboký řízek, já jdu hodně do země, golfisti tomu říkají, že jsem jako digger, že prostě kopu do té země, tak proto z těchto důvodů se na té holi sleduje něco, čemu se říká bounce. A bounce je v podstatě úhel mezi zadní hranou toho spodku a mezi tou přední hranou. Když si tu hůl položím takhle na prst,
tak ten úhel mezi teďka tou zadní hranou a okolik je ta špička zvednutá, je 10 stupňů. Myslím, jo, 46 10 stupňů. Ten bounce se pohybuje od nějakých 4 stupňů do 14. A co to dělá, je, že čím nižší je to číslo, čím menší je ten úhel, tím ta hůl je jakoby ostřejší, že není dole vyboulena. To znamená, když někdo, kdo je jako já, že seká do země, dělá velký řízky, tak když si vezme hůl, která má nízký bounce, tak ta hůl, jak je ostrá, tak ona se zasekne do té země a zahrajete takovýto krtka. Mm-hmm. Čili pro tyhle ty hráče je dobrý mít vysoký bounce, protože ta hůl je ze spoda jakoby vyboulená trošku víc a ona se po té zemi sklouzne. Dobře, a pro hráče, který nemá v begu žádnou več, tak jak jsi zmínil, že někdo nemá več zatím vůbec a volal by úplně první več nebo jednu jedinou več, tak jaký bounce by si myslel, že by si doporučil? Já vím, že to nejde říct univerzálně, ale to je právě o tom, že ten bounce není, že by se dalo říct, jakože, že vysoký bounce je na rány z bankru a nízký bounce je na rány takovýhle. Ono to je podle toho, jak ten hráč vyhá. Jestliže chodí jakoby mělce do země, tak by měl mít něco na způsob od 6 do 10 bounce. Jestliže kope hodně do země, tak od 10 do 14. A jako pro hráče, který mají pitching wedge normální, tak já bych doporučoval nějakou 650 a asi jako střední cestu 8 až 10 bounce. Něco takového. Je pravda, že musím potvrdit, že Bounce 10 je asi nejprodávanější wedge. Já tady mám dvě hole, které mají Bounce 10. No. Jo, no. Možná tři, nevím. Dobře, a když se teda ještě vrátíme zpátky k tomu dotazu, teda jak teda nejjednodušeji nic poznat, nebo kdy tu wedge vyměnit, tak jsi zmínil drážky na začátku, to znamená v momentě, jak ten hráč pozná, že ty drážky už jsou potřebované, nebo jak zjistí, že teda jako jenom vizuálně už ty hrany nejsou tak ostrý nebo vizuálně pak podle toho, že například když bouchnete s tou holí, tak nezůstane nic, žádný bordel už té drážce, protože ta drážka už tam prostě není. A podle toho, že už ten míč nemá spin, no. Takže dalo by se říct, že u pokročilejších hráčů, kdo je schopen už rozeznat nějaký spin toho míčku, tak si může vzít tak svoji starou večku, vyzkoušet si svoji starou a k tomu porovnat, jak funguje nová bez drážek, kterou samozřejmě my tady jsme schopni zapůjčit na vyzkoušení, aby člověk viděl, jaký je ten rozdíl, jestli ten míček se mu je schopen dřív zastavit třeba. Tak něco na ten způsob, ale jako asi hlavně vizuálně, že prostě vidím, že je vymlácený už ten sweet spot, nebo prostě ta úderová plocha je vymlácená. Já třeba, když si koupím novou večku, tak ona spinuje až moc, jakože že prostě zahraju chip 3-metrovej a on prostě dopadne a zakousne se a trošku popojede. A jak na to nejsem zvyklý, tak já se vždycky těším, až to trošku se jako ohobluje, aby se to zase vrátilo trošku k tomu, co jsem zvyklý. No. Takže tak jako u lyží v podstatě, když tu hranu můžu mít příliš přebroušenou, tak může být příliš ostrá, tak může být ostrá i tady. Něco takového. Dobře. Takže máme za sebou první otázku a nyní se budeme věnovat otázkám dalším, které se týkají golfových míčů. Zde máme otázky dvě. První z nich je, jak vybrat správný míč a má smysl to u hobby hráče řešit, to za prvé. A druhá otázka je, jaký je rozdíl mezi jednovrstvím a vícevrstvím míčky. Platí, že čím více vrstev, tím přesnější odpal. Takže tyto dotazy byly položeny a my se na ně pokusíme odpovědět. Samozřejmě golfové míče se dělí z mnoha pohledů. Jeden z pohledů je z pohledu výkonu. Velká část hráčů měří míče podle vzdálenosti, jak jsou schopni odpálit, podle spinu, rotace, jakou rotaci jsou schopni míči udělit a také podle měkkosti, respektive citlivosti, jaký mají cit. A tady v tomto momentě asi by nebylo špatné úplně vysvětlit, jak vlastně probíhá odpal toho míče fyzikálně, nebo tak, to naznačit. V podstatě jak se to děje, že ten míč vlastně letí vzduchem. Tak. No, když zahrajeme ideální ránu, tak ten ideální kontakt s balónem by měl být takovej, že já první trefím míč a pak
trefím a pak jdu do země. Čili když uděláte řízek, tak on by vlastně měl začínat až za tím balónem, nebo tam, kde ležel balón, tam by měl začínat jít dozadu. Jo, vy byste nejdřív měli trefit míč a pak ta hůl jde ještě pod zem. A díky tomu, že tam je tenhle ten pohyb, tak vy tomu míčku dáte zpětnou rotaci. A díky tomu, že ten míček má zpětnou rotaci, tak on jak kvůli tomu má ty dimply, kdyby byl ty ťupky, kdyby byl hladký, tak on by neletěl do vzduchu, protože díky těm ťupkám, díky těm dimplům, on nabírá vzduch, tlačí ho takhle pod sebe a díky tomu on stoupá nahoru. To si třeba všimněte, když fouká víc, když fouká proti vítr, tak on se o ten vítr zvedá ještě o to víc právě díky tomu, že ty ťupky, ty dimply to nabírají. Čili když ten míček je tvrdý, tak on nedokáže pojmout tolik spinu, on nebude se tolik točit, takže prostě nepoletí tolik do vzduchu, takže prostě bude kratší vzdálenost. Takže jinak řečeno, můžu říct, že když ten míček mám tvrdší, tak ten míček se nebude tolik točit, ale poletí mi trošku dál vzdálenostně. Může být. Zjednodušeně řečeno, samozřejmě, nedá se všechno popsat. S tím, že prostě, když že ten míček nevletí tak nahoru, tak prostě dopadne, nebude mít tolik spinu, takže dál poběží a podobné věci. Zároveň to bolí do rukou třeba, že když prostě bouchnete do nějakého šutru, je to méně příjemný a tak podobně. Dobře, podíváme se na nějaký další rozdělení těch míčů z pohledu použitých technologií, materiálů, respektive jednoduše řečeno počtu vrstev. V podstatě dříve se vyráběly míče jednovrstvé, v dnešní době už se míče jednovrstvé víceméně používají pouze pro driving range, ale trend je obecně, že i pro drivingové míče už se používají míče dvouvrstvé, aby ta kvalita toho tréninku byla trošku lepší. Nicméně zde je potřeba říct, že u rangeových míčů ty dosahují zhruba 80 až 90% výkonu standardního herního míče, to znamená, že je tam kratší vzdálenost, ty parametry nejsou takové, jaké jsou. A tím pádem, pokud se někdo rozhodne nedovoleně si vzít z driving range míček do hory, tak nejen, že poškozuje tedy provozovatele toho drivingu, ale sám sebe okrádá o výkonnost při hře, protože ten míček prostě mu neposkytne takovou službu a ten hráč neodehraje takové rány. Nicméně, pokud se budeme bavit o nějakých základních míčích, tak v podstatě naprostá většina výrobců dneska doporučuje základní míče už tedy dvouvrstvé. V podstatě jsou to míče v cenové kategorii od 30 do 50 korun podle velikosti balení, který nakoupíte. A toto jsou míče, tato kategorie míčů, u Kalevy je to míč Warbird. A v podstatě tyto míče právě dosahují nižšího spinu a dosahují nepatrně delší vzdálenosti. A jejich nevýhodou je, že samozřejmě při krátké hře nemáte takový pocit toho citu, ten míček není měkký, nemáte pocit i při patování prostě, že to máte absolutně pod kontrolou. Nicméně pro začátečníky je to lepší volba, protože ten míč nepodléhá tolik chybě v tom úderu. To znamená, já bych řekl, že čím kvalitnější máte kontakt s míčem, tak tím je pro vás vlastně tím více projeví ty vlastnosti toho lepšího balónu. Toho lepšího balónu, s tím naprosto souhlasím. Úplně samozřejmě nejžádanější, nejprodávanější je takzvaná střední kategorie, střední výkonnost míčů, což jsou také dvouvrstvé míče, nicméně díky použitým materiálům už jsou schopni dosahovat i odpovídající měkkosti a tím pádem i toho citu, což jsou v podstatě míče v kategorii, u Kalevy v kategorii Supersoft, a i v tomto barevném provedení, takže vidíte, že to dokáže uspokojit jak děti, muže, ženy, jaké má preference, někdo chce míče bílé, někdo chce barevné, takže tu volbu má. Nicméně tyto míče díky použitým materiálům jsou schopni už dosahovat trošku vyššího spinu, to znamená i při hře do greenu už jsou schopni, nebo jste schopen ten míč dříve zastavit při nějaké příhře. A zároveň máte tam tu měkkost při tom patování a cenově se tato střední úroveň pohybuje někde od 70 korun vlastně za jeden kus, zase záležitosti na balení, v jakém ho koupíte.
A tady je jedna zajímavost třeba u míčů Callaway, že se vyrábí i v několika velikostech, kdy Callaway začal vyrábět míč oversize. Je to samozřejmě v rámci povolených pravidel, protože ta maximální velikost v podstatě není ničím limitována, je limitován pouze minimální velikost. A v podstatě výhodu to má mít v tom, že ten, pro člověka je ten míč větší vizuálně, to znamená, je schopen lépe skoordinovat ten švih a lépe ho trefit. A to těžiště toho míče je posazeno nepatrně výš, to znamená, mělo být jednodušší to trefit v ideální pozici. Jo, což může být parametr. Že když zahraju jako topinu, tak to vlastně trefím. Tak to vlastně trefím, v podstatě tak. Ale ty rozdíly nejsou až tak velké, není to až tak razantní, někomu to může vyhovovat, někomu nemusí, ale je to samozřejmě volba. Pak samozřejmě nasledují další vícevrstvé míče, třívrstvé míče, u těch se moc zastávat nebudu, protože to je takový hybrid mezi dvouvrstvým a čtyřvrstvým a v podstatě přechází to do čtyř až teoreticky pětivrstvých míčů, které už se samozřejmě jsou v kategorii ceny od 110 korun za míč výše. 150, a zde samozřejmě už je velká kombinace různých technologií, platí, že teda u driveu, u dlouhých ran, ten míč dostává nízký spin, to znamená, jste schopni ten míč poslat do velké vzdálenosti. Je zde i lepší aerodynamika většinou bývá, právě zpracování těch dimplů a tak dále, kdy ten míč lépe pluje tím vzduchem a tím pádem doletí dál. Na druhou stranu u hry do greenu jste schopni udělit odpovídající spin, ať už je to střední rána nebo krátká prostě příhra na greenu, tak jste schopni udělat ten spin a u patování máte ten dobrý pocit a vnímání. A to všechno je způsobeno diverzifikací toho spinu díky těm postavení těch jednotlivých vrstev. Prostě ty výrobci si hrají s těmi vrstvami jednotlivými a byť, když vemu třeba u Callaway je to vlajková loď Chromsoft, kdy oba míče jsou té nejvyšší kategorie, nicméně každý z těch míčů má ty vrstvy uspůsobené úplně jinak, má úplně jiné to jádro, jinou další vrstvu, protože jeden míč je měkčí a citlivější, druhý míč je pro hráče, který jsou opravdu schopni kontrolovat tu hru, ale zároveň je prostě delší. Takže těch parametrů se tam motá strašně moc a je to samozřejmě o tom to vyzkoušet, kromě toho, že ten míč skládá ze čtyř vrstev, tak jsou ještě do toho přidávány různé další technologie, jako typu třeba tady to zbarvení Truvis, které má smysl ten, kromě toho, že se to někomu líbí, že to je jako fotbalový míč, tak pokud si ty míče položím vedle sebe, postavím si je jako pod sebe, tak opticky tento potisk způsobuje, že tento míč je jakoby větší, tak zase má mít ten efekt toho, že ho budu schopen lépe trefit. A druhá velká výhoda je při příhrách na green, když člověk zahraje večkou, tak krásně vidí, podle rotace těch barev, krásně vidí, jaký ten spin tomu míčku udělil. Jo. To znamená, i při tréninku si můžu cvičit rány a vidím, jaký se mi daří udělovat spin, jestli uděluji pouze backspin, případně nějakou stranovou rotaci a tak dále. A to samé u patování. Takže to je asi k této charakteristice. Samozřejmě každá ta technologie je vždycky oceněná nějakou cenou a chápu, že cena je vždycky důležitá pro tu volbu, jak záleží na ochotě utratit toho člověka, tak samozřejmě na jeho osobním rozpočtu, kolik chce věnovat. Je pravda, že pokud mám poslat do vody míček za 100 korun, takhle stovku vyhodit do vody, ne vždycky se mi chce. No. Tak zde můžu volit strategii toho, že na vodních jamkách, protože amatérští hráči mají možnost si měnit míče mezi nebo i druhy míčů mezi jamkami. Profíci, vy to máte jinak, pokud se nepletu. Pokud hraješ turnaj, tak musíš hrát jedním typem míče, ale amatérský hráč má tu možnost si ten míč vyměnit, tak si na vodní jamku může zvolit nějakou levnější variantu, aby utopil levnější míč a potom na ty jamky, kde... Ale musí už na odpališti. Musí už na odpališti, to je důležité samozřejmě říct, aby to neproběhlo před vodou, to samozřejmě. Takže samozřejmě ta cena hraje velkou roli, nicméně já jsem přesvědčen, že naprosto největší roli má hrát ta výkonnost toho hráče jako takového. Že skutečně začínající hráč by si měl zvolit míčky tvrdší, levnější, tvrdší, s nižším spinem, s větším doletem, aby mu co nejvíc pomáhali získávat tu vzdálenost.
tak jak se posouvá postupně se svojí výkonností s handicapem, tak by měl přecházet do té kategorie těch středních míčů, kde už, protože v momentě, kdy zjistí, že je schopen ty míče nějakým způsobem, nebo let toho míče jako trošku kontrolovat, už uvidí při hře na green, že je schopen udělat nějaký spin, ten míček zastavit, tak je důležité už začít používat ty míče trošku lépe vybavené technologicky a postupně přecházet do těch vyšších kategorií. Rozhodně si nemyslím, že je dobrá volba pro začínajícího hráče si zvolit tu nejvyšší kategorii, byť mužů někdo má ten... Jsou to vyhozený peníze, protože nevyužije potenciál toho míče, protože prostě nemá tak dobrý kontakt s míčem. No. A co víc, dost často tyto míče ještě případnou chybu při úderu umocňují. Jo, to znamená, pokud tady já jsem u 8 ran z 10 zahraju prostě šlajs a mám chybu prostě v úderu, přicházím kolmo k tomu míči a tak dále, tak tím, že ty míče jsou daleko náchylnější na větší roztočení, tak já ho roztočím ještě víc. To znamená, místo toho, že bych minul 20 metrů, tak minul o 30 metrů. Jo, to znamená, tam bych se držel tohle toho a vždycky bych se držel té výkonnosti. To si myslím, že je absolutní. Já v podstatě, když jdu na turnaj, tak já mám oblíbenou značku, tam si kupuju tu nejvyšší kategorii a teď vím, že má jako tři různý druhy v té nejvyšší kategorii a vím, že každý ten druh má nějaké vlastnosti. Tenhle ten generuje víc spinu, tenhle ten generuje vyšší let míče a podobně. A v podstatě na základě toho, jaký podmínky mě čekají na tom hřišti, když třeba vím, že bude větrno, nebo vím, že jsou tvrdý greeny nebo něco podobného, tak podle toho vlastně se trošku jako snažím využívat těch vlastností toho balónu pro tu svoji hru. Když vím, že jsou tvrdý greeny, tak si vezmu míč, který generuje hodně spinu. Když vím, že budu foukat, tak si vezmu míč, který generuje méně spinu a nižší let. A tak podobně. Samozřejmě, a to už si samozřejmě na té vyšší sofistikovanější úrovni. Nicméně, když se vrátím zpět k těm dotazům, které tady byly, tak v podstatě, jak vybrat správný míč a má smysl to pro hobby hráče, jak jsem řekl, má určitě. Pokud jsem začínající hráč, začnu u základního míče a nicméně určitě v momentě, kdy jsem trošku už pokročilý, tak stojí za to si pořídit ten míč trošku pokročilejší, jít na čipovací green a na čipovací green zahrát 20 ran s tvrdým míčem, kde je nedostatečný spin, je ten míč tvrdý, bez pocitu a zahrát si oproti tomu 20 ran nebo 30 ran prostě s tím lepším míčem a pokud už poznáte, že pro vás ta hra je konzistentnější s tím lepším míčem, tak to je ten čas si ten lepší míč pořídit. To si myslím, že jo, je jako já třeba z vlastní zkušenosti, když je rychlej green a já tam na něj chci zahrát chip, tak si vezmu jako ten pětivrstvej dobrý míč, zahraju ten chip a je nějak dlouhej, dejme tomu, že mi to zastaví někde okolo jámy, vezmu si nějaký šutr, tvrdý míč, zahraju v podstatě tu stejnou ránu a ten míček je tvrdý, jak se od týhle odrazí a běží třeba o 3 metry dál. Prostě ta kontrola té vzdálenosti je mnohem složitější. I u patu je to znát. No, takže určitě je to o zkoušení a zpět k tomu poslednímu dotazu, jestli teda platí, že čím více vrstev, tím je přesnější odpal, tak to v žádném případě neplatí samozřejmě. U více vrstvého míče se naopak více projeví případná chyba. To znamená, tam strašně záleží na té konzistentnosti toho švihu. Čím lepší je švih, tím je přesnější rád. Ano. A od toho máme zde naše trenéry, kteří vám rádi pomohou případné nedostatky odstranit a samozřejmě i vybrat si odpovídající míče. No, tak to je vše? To je asi vše k dnešním tématům. A děkujeme za pozornost a my jsme vás vyzvali, abyste poslali otázky na naše další video otázky a odpovědi, ale tam už není jasně daný téma. Čili co nám pošlete, na to odpovíme. Cokoliv vás bude zajímat, tak se tomu rádi budeme věnovat a doufáme, že vám to přinese aspoň malý přínos. Tak, děkujeme za pozornost a mějte se. Naschle.